tomto díle seriálu o těžkém terénním tahači Tatra 813 vás seznámíme s obslužnými, kontrolními a ovládacími prvky vozidla. Usnadníme vám orientaci ve vozidle před prvními jízdami. Výška sedadla řidiče a sklon opíradla jsou seřiditelné podle tělesných proporcí řidiče. Správné seřízení je podmínkou bezpečného a pohodlného řízení vozidla. Velká prosklená okna kabiny tahače zajišťují dobrý výhled všemi směry. Před výjezdem zkontrolujeme nebo upravíme polohu obou venkovních zpětných zrcátek. Ovládací a kontrolní prvky vozidla jsou soustředěny v vzorném poli řidiče na přístrojové desce. Dva velké výrazné přístroje uprostřed upoutávají pozornost nejdříve. Jsou to vlevo sdružený kontrolní přístroj a vpravo tachometr. Sdružený kontrolní přístroj udává hodnoty tlaku vzduchu v brzdovém systému vozidla, tlaku oleje v motoru, teplotu oleje a množství paliva. Dále obsahuje řadu kontrolních svítilen, se kterými se podrobně seznámíte během provozu. Některé typy tahačů jsou vybaveny tachografy s hodinami a registračním zařízením, zapisujícím na záznamovém kotouči časový průběh a rychlost jízdy tahače. Uprostřed je umístěn otáčkoměr s počítačem motohodin a pod ním tlakoměr pro huštění pneumatik. Na panelu před řidičem jsou dále umístěny ještě další ovládací prvky. Jsou to spínací skřínky, různé spínače a přepínače, tlačítka. Správná funkce jednotlivých spotřebičů je signalizována kontrolními svítilnami. Zásuvka montážní svítilny, tlačítko motorové brzdy a pojistkové skřínky jsou umístěny na pravé straně přístrojové desky. V prostoru na dosah řidiče jsou umístěny pedály, páky a další ovládací prvky. Pedál spojky, pedál brzdy, pedál akcelerátoru, pedál pro přerušení dodávky paliva při poruše vstřikovacího čerpadla, panel huštění pneumatik, řadící páka s předvoličem redukce, vstřikovač lehce zápalné směsi, páka přidavače paliva a páčka nastavení vstřikovacího čerpadla. Dále páka spínání navijáku, páka řazení planetového rychloběhu a konečně páka ruční převodové brzdy. Jaké jsou hlavní úkony řidiče při spouštění motoru tahače? Zapojit spínač odpojovače akumulátorů, pak zasunout klíček a zvolit způsob spouštění oběma spouštěči, to je nastavit polohu 1 plus 2. Po vytažení páky přidavače paliva následují běžné úkony. Klíčkem spustíme motor, upravíme otáčky volnoběhu páčkou nastavení vstřikovacího čerpadla.
Nakonec zkontrolujeme tlak mazacího oleje v motoru. Za nízkých teplot používáme k usnadnění spouštění motoru vstřikovače lehce zápalné směsi. Nezbytnou podmínkou je, aby spouštěče protáčely motorem. Ke zvýšení spouštěcích otáček můžeme akumulátory tahače propojit s akumulátory jiného vozidla, které má stejné napětí, a ukostřen záporný pól. Nebo můžeme použít startovací vozík jako cizí zdroj. Příliš studený motor můžeme ohřát před spouštěním pomocí nezávislého naftového topení tahače. Je nutno upravit přívod teplého vzduchu k motoru. Ohřev na maximální výkon používáme nejdéle po dobu 45 minut. Před výjezdem kontrolujeme tlak vzduchu ve vzduchové soustavě tahače. Rozjíždíme zásadně na první převodový stupeň. Při rozjezdu v kopci nebo v terénu navíc použijeme redukované převodové stupně. Při rozjezdu do svahu citlivě používáme ruční převodové brzdy. Během jízdy tahačem vhodně používáme všech převodových stupňů. Přeřazování na vyšší převodový stupeň provádíme se dvojím vyšlápnutím pedálu spojky. Přeřazení z vyššího na nižší převodový stupeň provedeme s takzvaným meziplynem. Na tahači lze použít nejen normální, ale i redukované přídavné převody, které volíme pomocí předvoliče na řadící páce. Vlastní zařazení provedeme při následujícím sešlápnutí pedálu spojky. Planetový převod můžeme řadit pouze za klidu tahače.
projetí těžkých terénních úseků krátkodobě používáme u závěrek diferenciálů. V málo únosném terénu navíc podhustíme pneumatiky. Bezpečnou jízdu za zhoršených povětrnostních podmínek zajišťují účinné stěrače a výkonný ostřikovač. Při poruše je možno demontovat kola až ze tří polonáprav a polonápravy vyvěsit pomocí speciálního třmenu z výstroje vozidla. Dva páry výkonných světlometů pro jízdu v noci jsou ovládány páčkami na přístrojové desce. Tříokruhové brzdové zařízení tahače ovládáme nožním pedálem. Při jízdě ze strmějšího svahu zvýšíme účinnost brzd zapnutím odlehčovací brzdy. Stojící vozidlo zajistíme zatažením páky ruční převodové brzdy. Přesunutím páky ručního ovládání vstřikovacího čerpadla zastavíme motor. Před opuštěním vozidla vypneme spínací skřínku a odpojíme akumulátory. Teprve praktickými jízdami, spojenými se svědomitou přípravou, získáte správné návyky obsluhy těžkého terénního tahače Tatra 813.